Drazí přátelé, vítám vás na dalším krátkém videu na kanálu služby In His Love Ministries. Tentokrát vás zdravím z velké synagogy v Plzni. Toto je jedna z největších synagog na světě a historie židovské komunity zde v Plzni je samozřejmě velmi smutná, neboť je spojená s holokaustem, který se stal během druhé světové války. A víte, my máme dnes mnoho lidí, kteří popírají holokaust, kteří říkají, že vyvražďování židů takovým masovým způsobem se nikdy nestalo. Lidé jsou ochotní věřit totálním lžím, dokonce i když ty lži jsou do očí bijící. A v podstatě můžeme říct v dnešním světě, že čím větší lež, tím více tomu lidé v tomto světě, ti, kteří nemají opravdu boží zjevení, věří. Přátelé, již brzy svět bude procházet znovu velkým těžkým časem. My, kteří věříme biblickým proroctvím, především z knihy zjevení, o tomto čase mluvíme jako o čase velkého soužení. Bible také o tomto čase mluví jako o Jákobovu soužení. My jsme svědky toho, že pozornost světa se znovu upírá k dění v Izraeli. A právě po vytržení církve vše se stočí k Izraeli. Antikrist usedne ve třetím chrámu, podvede Izrael. Izrael uteče na místo, kde Bůh je schová. A poté pan Ježíš přijde a jeho noha usedne v Jeruzalémě na Olivecké hoře a celý Izrael, ten zbytek Izraele, který přežije velké soužení, vyzná pána Ježíše jako mesiáše. Víte, Židé po celá tisíciletí čekají na svého mesiáše. Jejich mesiáš již přišel a jeho jméno je Yeshua HaMashiach, pan Ježíš Kristus. A my se modlíme za židovský národ, my milujeme židovský národ, my žehnáme židovskému národu. A my víme, že jednoho dne budeme spolu s nimi sjednoceni. Právě to bude, až se pán Ježíš vrátí z nebe a převezme vládu nad tímto světem a bude vládnout z Jeruzaléma. Přátelé, my žijeme v čase, kdy se před našima očima naplňují biblická proroctví. Takže já vás chci povzbudit, mějte své duchovní majáky plně zapnuté. Otevřete své duchovní oči a uši, abyste viděli a slyšeli, co Duch Boží praví církvím právě teď v tomto čase. Pojďte společně se mnou zvolat Maranata. Pane, přijď. Šalom Alechem z Plzně.